Čauka lidi, dneska s Vítom u nového videa. Dneska zahrajeme Rivals 2v2 a já myslím, že můžeme jít asi na to. A že to nebude trvat pěkně dlouho. Tak, vlezu se sem. Počkám. Bum. No nic. Až do... To začíná, to ani nebylo tak dlouho. A jsem to jediný hráč, tak... To, no, už konečně 2. No way, to se asi objevilo 4 hráče do 0 sekund. To je ještě hodně hustý. Come on, no, ne, co to spadá. Všichni jsou oráno, tak já jim to neskazním snad. Počítačoví hráči, doufám, že to nebylo RPG. Ano, RPG, asi. Doufám, že jdou knife. Tak, pojďte. Dead. Onyx. A zabil Madara. Takže mi zbývá ještě ten těžší. Knife? Ne. Má knife? Ne. On kde je? No hezky, on má ještě karambit skin. Si myslíte, že je lepší karambit anebo Balisong? Napište do komentářů. To mě actually hezčí karambit. Nevím proč, ale mně se třeba více líbí. Backshot note. Mě dáš vždycky takový backshot fajný. Double trampolína. Už si tam dal taky. Hezky. Ve vzduchu. Co to bylo za bukonce? Daggerský jump. Aha, neodrazil se od té trampolíny. Pojď. Seba ho. Ten je dobrý s knifem, kámo. A on tím dopřeměníš jako ty zbraně na luk, daggerský. To vyhraješ, doufám. Jsem ubral 40 možná. Já nevím. A kdyby to vyhrál? Tak na poslední sekundu si... tak už bych šel lukem, actually. Tak už asi. No to jde, borcovi. Kam? Nevím, co mu nepůjde. Víte co? Tohle. Tomu se nepůjde asi určitě. Kamo, si dal úplně stupidně tu trampošku. Kamo, Balisong, no, to je krása. Poplask. Kamo, hezky to úplně rozdrtil. Jsem umřel a on... Tak on mi šel dosad. No nic. Balisong. Ano, ty jdeme vždycky tak stupidně. Jako sorry, kámo. Dead. No, to byl RPGčkem. A teď ho u Daggerskou. Daggers mod.
On si vůbec tak teď vezme takové PGčko. On se neměl začínat, no. Chodil piggy pig. Guinea pig. Guinea pig. No dobrý. Kámo, co to dělá? Co to do háje dělá můj teammate? To je jasný, že tě asi vzpomenou ARK ještě k tomu. Nice. Tak Maradona. Pojď, komu to dáš? Buzína. To je tím, že tu mám asi nejhorší level, no. Druhý nejhorší. On to dal tak nahoru. Tam podle ne. Co 20? Pojď sem. Bum. 2 hápka. Komu? Když mu neubral 120, tak jsem kup. On neubere čímkoliv. Mně je to jedno a jsem v prdeli. Pojď, mám to zlat. Tam uberu aspoň něco. Proč? Dobrý, aspoň něco. Komu? Moje hápa? Nice. To prohrajeme, myslím. První vyhrál a potom bychom vyhráli my. Oh shit. Pomalu jsem to dal ty trombolíny. Ne. Ukovalí. A mě taky. No, jak jsem říkal. No, špatná hra. Prohrál, no. Tak už si zadám kód. Free. Jedna, 4, 2. Výdem. Thanks. Priklice. Konečně. Start games. Start games. Okay. Jsem rád, že nejdu proti Erizelerovi. To je jinak, kde to za to, no. Strawberry, ale tam se jmenuje, nebo kdo je? Jak se jmenuje ten druhý? Strawberry. Ok, tak už je dobře a my to ještě čekáme. Kam kde je? Už plní mě. Předahnu. Co je lepší, kosa nebo na přetalování? Kosa nebo Gunblade? Za mě kosa. Kosa je lepší. Bum. Bác. Kamo, tak teď. Je to jako vždy druhý nejhorší, kamo. To jde ten stož. Tak nějak. Kamo, můj tým má největší level, doufám, že bude nejlepší. Bude nejlepší, kamo? Budeš? No, co mě tam hodil? Kaminomet? No, dobrý. Nech mě. Plamenometr. Chill. Kamo. No. Jo, takže pay to win a zatančit si Elko, jo?
ale pejtu vynůžím. Okay, tak asi nahoz vezmu RPGčko. Co? On čas? Mám ti zatančit, jo? Tak jo. Wow. Wow. Nemožný, zabil jsem tě. Easy. Come on. Teď zabiješ mě? Myslíš si? Teď ti zatancím. Wow. Toxic. Jako ty. Víš co? Víš co? Nemám problém s tím. Nemám problém. Tomu. Pojď sem ty. Haj. Aha, granátome. On si koupil ten bundle. Jo, toxic. Tak to. To se rád čekal. Takových toxic borců. Nice, dát ještě nožíkem. Tak to by se mu měl zatančit, ne? Toxík, co? Jsi toxík? Nebo já nebudu taky. Ještě energy bundle si koupil bez tak. Kamo, co to je za pata, tu vin. Tomu nenávidím takové. Elka. Kam ještě jsem zabil tím? To je nemožný. No to neumplně se. Jo, to nechám, ať se tam projdu. Ne, proč to aktivoval? Tak to už asi jedno. Nebo nejsi. Mám si. Takže tak on si tam dal. Co mám dělat proti tak toxic hráčům snad? Já se tam jakože znovu napálím, budu dělat, že? Kamery. No, jestli to takhle? Hello? Hello? Peoples? Hello? Tipni. Hello? Jo, takže mě to i radši dalo pryč, protože byli pěkně toxic. Totálně. Boom. No, tak asi žádná výhra, protože to je podpořeno toxic do hráče. Pěkný toxic. A nebo odezvaně pay to winy? Jedno z toho určitě. Tak jsem trošku byl na ně taky toxic, jsem jim zatančil. Komu jsem ve Stranger Things. Mně se zablikala lampa, já si jdu. Kam asi zapnu znovu, protože jako já fakt nevím. Přijde Demogorgon. A zase ty vole. Já se poseru. No, tak vím, já jdu. Třeba rozsvítit, dohasnout, rozsvítit. Jen tam byl. No, já se volám. Co když přijde za mnou Degoš? Demogorgon. Bylo pěkně v prdeli. Za mě hodně. A teď. Ty vole, já se bojím. No já se přestat blikat. Já jsem poslední strachy. Ty vole.
se bojím, actually. Actually, tohle pohodím, protože máme dohromady ještě levu a ještě víc. No, dám 10, 102. Aha. Permafrostík. To znamená, a má šortinu? Ne, nemá. Kamo, permafrost. Kamo, to bliká. Mně. Jede si s tím permafrostem. Kamo, ani damage mu neubrali. Tak už mu asi ubrali. Hodně. Tak tohle bude pěkně dobrá hra proti sniperkařům. Já nevím, jestli vezmu Rylsí, to budu tu chodit. Manťu. Já si nechci jít úplně knife, se mi zdá. Pion. Ne, já jsem neměla by to. Bum, bum. No, tak já si vezmu Royal Shield a udělám si trapku. Fajnou trapku si udělám. Tak. Okay. Do rožku si půjdu. Nezabijem, nebudu. Nemá šance to teď. Čam. Tady. To mohli ubrat. Oni mají snad... Kam co prochází Royal Shieldem? Že Dagerský ne? Jo, takhle. Login. Pojď si po mně. To byla náhoda, že po mně šli Dagerský, co? Kama, já si to pokryla kampem. Wow, to nevyšlo. Tak vyšlo. Nabít, dobrý. On má exogenu. Nice, tak my zatančíme. Wow. Tak se to naházím. Kámo, to má granátomet, ne permafrostík. To má postík. Tak to nevím, jak mě chce zabít. Kámo, se mu bral. On má granátomet. To je v prdeli. Musím do fajtu. Ty vole. To je v prdeli. Tomu desí. Co chceš zatančit, ne? Dancing. Já nevím, co. Mám to tu prostě takhle řeknu. Ne, tady nebudete chodit a takhle tu skrýju fajně mini. Bez tebe. Okay. Palba. Au. Twice. Jak mohu ho zabít? Takže mám Royal Shield. Rival. To je jako pěkné na hovno.
do háje. Tak to nedáme. 3-4. Teda 2-4. Vysáček. Asi toxik. To víš. Kámo, Demogorgon je tu znovu. Já se bojím. Takový dyblíká světlo. Okamé nosí to. Mňau. Okamé nosí. Kámo. Wow. Boss, nech mě žít. Nech mě být. Kámo, nech mě být. Práci. Mám radošnic. Mě super střel. Jdu za kampem. Aha, spray. Jako fakt. No dobrý, ne, děláci. Furt samá arena, která už mě přestává bavit. Asi dávno. Co? Tak ne. Tak si to nekoupím. Tak. Ja. Tohle bude moje poslední hra a už na to se... A nechci furt tu arénu. Dobrý. Yes, sir. Windual, jeden. Jo. Já se tím, no. Komu? Oni se nachytají všichni. Bum, těž. No, to sežer. To je problém. Budu schovat. Co to zabiju? 25, no to není. Nechci padat. Víte, kam se schovám? Lepší cenou místnost. A mě tím rozstřílí. Katana. Kasíny. Teodoríny. Jdu za kempec pořádně. Kam on spadl? Asi to takhle skáču. A on spadne. To je dobrý. Já se to takhle vždycky obskočím a vylezu. U mě je to rychlejší. Komo, hořký bůbec, not auto, I am police. Chodím. Píčáme. Joker. Pojď, mamín. Mamín spadne, minus další 40, mašede. Nějak takhle jsem. 158, on volá policii. Měl level 158. Běž to zakrampít. No tak ne. Jedna. Novší levely, vydávají. Ne, zatím. Mám spadl. No ty koky. Pomalu, nechte mě žít. Nechte mě být. Joker. On má, ne. Ne, už je 10 HP, ne. GG. Hop. Ne. On věděl, že půjdu do boku. Bum, mimo. Bum, sniper. Ne. To se neočekám. Tam vystřelá nebo se vysedu. Subscribe.
No, to nevím. Že by za kampaň. To asi ne. Tak, bezbusí okno. Tak. No, pětěm. Šípedel. Jo, jsem mrtvý? Ne. Ne, já jsem... No, právě. To je v prdeli, si vyhrajem. Kamo, já jsem se ani nestihl dohýlovat. No, cápek to už lívo. Takže bych to asi bez něho ani nedal. Lidi, jsem noob, ano, to vím, já bych se zlepšit. Se vám takové videa líbí. Dejte odběr, like, myslím, že se uvidíme. Ano. OK, jestli se vám tohle video líbí, tak zanechte like a odběr. Jmenuji se, ano, Theo Bomber 1. Ano. Jestli si chcete zahrát se mnou, tak moje jméno je Theo Bomber 1 prostě. Tak jo, tak nashledanou a v příštím videu.